To nikdy. Já budu si myslet tím průměrem. Jo, jo. Nezná bratra v tomto. Takže to tak dopracovala. Vojto, do lejny to taky dostat. Dostaň se!
tam. Odskoč semka, a ti má kam dát, tam jsou schovaný za hráče. Zara.
svých taky. Já vím, no, tak já bych se snažil nahoru. Ty úplně nevím. Ještě pořádně cukni, pořádně cukni, ještě cukni. Dej mu to a ukasím ho, i když má klapa za zádama. Hoď to nemá kam. Pojď o to, pojď o to, ještě, ještě, ještě. Ještě si běž pro to. Přítel, s tím je samé ztráta. Tomáš, a ukáž se mnou. Pojď Vojto, pojď Vojto, pojď Vojto, ano, pojď Vojto, máš to, pojď Vojto. Pojď tam. Tělo. Nabídka, Vojto, Vojto, nemáčíkám, nemáčíkám. Čekáš na to, až to dá. Vojto, budeš dávat, nezalíte, nezalíte, nepojď to. Tak a pojď si tam. Tak a pojď, pojď, pojď. Pojď tam. Tady je o 6.
Kubo! Kubo! Tende, tende! Tak, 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 pojď! Deva, za tebou, za tebou! Pojď, Kubo! Postav se, Tome! Neujbeš toho. Máš! Tome, chceš balón? Pojď! Kuba! Dobře! Nabídni se, znovu! Hraj trojdotek! Dobře, Kubo, to bylo teď!
Ještě Kubo, ještě Kubo. Počkej tam, vydrž tady. Pojď znovu. Pomalu si ho. Pojď to ještě. Tak, postav se, Vojto.
Nabitka, Vojto, nabitka, nabitka. Thank you.
A natoč se do křídla. Pak, Naďo, pak jim nabízí šanci do toho. Naďo, nechoď, pojď ven. Pojď Vojto, máš to. Vení, já si to říkám. Všechno je dobře, hoši.